Ahoj, tady Korejma, vítám vás u dalšího videa a tentokrát si spolu vyzkoušíme další součást vlasové péče od Woonu a bude to bylinka Cassia obvata. A tato bylinka je jedinou ingrediencí prášku, který budu zkoušet dneska na svoje vlasy a je to bylinka, která nám může pomoci s naší pokožkou a s našimi vlasy a vylepšit je, zlepšit je a dát jim lesk, dát jim nádech. Cassia je totiž skvělá pro své antibakteriální účinky, takže pomůže i pokožce, která má nějaké ty problémy, kde trpíme třeba nějakým svěděním, lupy, ekzémem a podobnými věcmi. A zároveň Cassia funguje úžasně jako kondicionér pro vlasy, takže nám dodá právě lesk a krásu těch vlasů a dodá jim také samozřejmě nějaké to zdraví a nějaké ty přírodní příjemné vitamíny. A samozřejmě je to kompletně přírodní ingredient, je vegan friendly a přišla mi čistě a jen v takovémto jednoduchém papírovém sáčku, takže opět je to tak bezobalová varianta, jak jen je možné, což samozřejmě u Woonu velmi oceňuji. A o tom, jak můžeme použít Cassii, se můžete dočíst také na Woonu stránkách woonu.cz/blog a na woonu.cz si samozřejmě můžete taky Cassii objednat. Pokud byste chtěli další recenze, reference a další informace o všech možných produktech Woonu, tak se neváhejte také podívat na jejich Facebook a na jejich Instagram, na které na všechny dám odkazy a dolů pod video. Existuje také facebooková skupina a Barvíme se Woonu henou, kde si ženy právě sdílí obrázky a zážitky a zkušenosti spojené právě s používáním Woonu kosmetiky. Což je úplně super, že můžete jednoduše a prostě se pobavit i v nějaké komunitě a poradit se třeba o tom, jak si vlastně namíchat takovou henu a takový správný odstín, třeba právě s použitím Cassie jakožto, řekněme, ředícího prášku, jakožto něčeho, co nám může trošku zjemnit nějaký odstín. Můžeme z hnědé udělat jemnější, světlejší hnědou. Můžeme Cassie použít také na blond vlasy, jelikož oproti heně žádným způsobem nebarví do měděna, možná jenom trošičku nahodí nějaký zlatavý nádech u některých, ale můžeme vytvořit také jahodovou blond právě tím, že smícháme Cassii s trošičkou nějaké měděné heny nebo něčeho podobného. Samozřejmě ji můžeme také mixovat s nějakými dalšími maskami od Woonu a podobně, ale dá se použít právě i samostatně pro nějaké svoje léčivé a zlepšující účinky, zkrášlující účinky pro naše vlasy. A běžně se používá přibližně 50 gramů na vlasy po ramena. Já mám tady 100 gramů, takže použiju nejspíš téměř celý sáček a použiju ho po délce celých vlasů. A měla bych smíchat tuto Cassii, která je vlastně takovou bezbarvou henou, i když je to jiná rostlinka, právě s vodou, která nebude ani příliš horká, ani vařící, ani nebude studená. Takže ji namíchám, aplikuji ji na vlasy a budu čekat přibližně tak hodinku na její účinky a uvidíme, jak to potom bude vypadat. Cassii jsem si tedy namíchala a vzala jsem si černé tričko jenom tak pro jistotu, i když Cassie by neměla vůbec barvit, takže jsem nepoužila žádné rukavice, ani jsem nepoužila olej na pokožku obličeje, abych se chránila před obarvením. Nicméně olej se dá použít krásně právě při míchání s Cassie. Můžete přidat třeba arganový olej pro opět vyživení vlasů a vyživení pokožky pod vlasy u kořínků. A tady už si jednoduše Cassii nanáším a voní docela příjemně, je to vlastně indické seno, nebylo to nějak jakoby agresivní ta vůně. Co bych vytkla je, že mi Cassia docela hodně zhrudkovatila, takže to nanášení nebylo tak jednoduché jako třeba u Woonu Henny nebo u Hair of Gauri Woonu Masky. A tím pádem i umyvadlo jsem trošku víc zašpinila, na druhou stranu se krásně ta Cassie z toho umyvadla umyla. A tak, tady už si nandavám plastový sáček na vlasy, abych je udržela v teple po těch 45 minut až 2 hodinky, po které má Cassia působit a přesto si natáhnu ještě čepici a budu čekat. Tak, vlasy mám umyté, lehce vyfinované a rozčesané. A jsem spokojená, úplně se mi líbí
pocit lehkosti a těch vlasů a zároveň mám stále objem. Myslím si, že jak pocitově, tak vizuálně je to super. Co bych ještě chtěla zmínit jako jeden malý skvělý detail je ten, že sáček se dá znovu zavírat, takže zbyteček toho prášku jsem si mohla nechat a budu se ho moc namixovat třeba s některými jinými vůnu produkty. A určitě pokud jste něco od vůnu už vyzkoušeli, tak mi napište dolů do komentáře, budu moc ráda za to a pokud ne, tak určitě můžete zkusit. Budu se těšit příště. Pokud se vám video líbilo, tak neváhejte dát like a odebírat můj kanál. A při odběru nezapomeňte kliknout na malý zvoneček vedle hlavního tlačítka, abyste ode mě měli všechny informace z první ruky. Taky mě můžete sledovat na Instagramu nebo se ke mně připojit na Facebooku. A pokud byste měli nějaký dotaz, tak mi neváhejte napsat na můj e-mail. A kdybyste se chtěli dozvědět něco více o mých kurzech, tak navštivte moje stránky. Moji tvorbu můžete také podpořit skrze PayPal nebo Ko-fi, na které najdete odkazy dole pod videem.